Zdravím všechny, v dnešním videonávodu si uháčkujeme takovouhle krásnou retro slepičku na vajíčko. Tady tahle ta slepička je háčkovaná na vajíčko velikost L, tohle je domácí, anebo M, M-ka koupíte v klasickém obchodě. Slepičku jsem háčkovala z příze Kamila, což je 50 gramů, 125 metrů, 100% bavlna. Klubíčko zakoupíte v oblíbeném obchodě. A celý psaný návod a odkazy najdete pod tímhletím videem. Stačí rozkliknout video a tam najdete veškeré informace, které potřebujete k uháčkování této slepičky. Budeme začínat černou barvou do magického kroužku, pokračujeme hlavou a to stejné zopakujeme na druhé straně, to znamená, že ta hlava je jakoby oboustranná a dále budeme háčkovat takhle jakoby dokola po řadách. To tělo té slepičky, to se skládá z krátkých, polodlouhých a dlouhých sloupků a zakončena je tady tímhletím reliéfem, krátkými sloupky, proto aby se to dobře postavilo a vlastně pěkně to stálo, případně takhle jakoby opřené o tu hranu. Takže to vypadá velice hezky. Hlavičku, nebo tady tenhle ten hřebínek jsem háčkovala, ale ne z Kamily, ale z příze Alize Diva, protože tady mám zbytek a červenou Kamilu jsem neměla. Budeme háčkovat háčkem číslo 3. Pokud jste zvyklí, anebo pokud chcete menší háček, můžete, ale musíte třeba případně připočítat vzorek. Co se týče začátku, začínáme do takzvaného magického kroužku. Háčkuju vždycky od palce k ukazováku a zpátky. Důležité je dostat přízi takovýmhle způsobem na háček, chytnout si to překřížení, aby se nám to potom stáhlo, no to udělá takovou jakoby osmičku a začínáme řetízkovým okem jako náhrada za krátký sloupek a dále háčkujeme 11 krátkých sloupků do magického kroužku. To znamená háček vedu do kroužku, vytáhnu přízi, uháčkuju krátký sloupek, mám jeden. Druhý. Třetí, čtvrtý, pátý, šestý, 7, 8, 9 a 10. Takže máme 10 krátkých sloupků, ještě 11. potřebujeme, takže 11 krátkých sloupků a 12. je náhrada. 12. je tady někde řetízkové oko, které se snažíme najít, propíchneme ho, protáhneme přízi na háček a ukončíme pevným okem vlastně tu černou řadu. Pro hlavu budeme dále používat žlutou přízi, to znamená naberu si žlutou přízi a napojím se vlastně na tu černou pomocí 2 řetízkových ok. To znamená 1, 2 a udělala jsem si právě náhradu za dlouhý sloupek a všechny zadní nitky si postahuju, ať to nemám škaredé. Takže prvně volná nitka magický kroužek, abych to stáhla do úplného stažení, ať máme očičko. A dále ta druhá černá nitka, kterou postahuju tak, abych vlastně měla začátek řady tu žlutou takovýmhle způsobem. Pro první dlouhý sloupek nahodím, háček vedu do očka a uháčkuju dlouhý sloupek. Nahodím, háček vedu do stejného očka a opět uháčkuju dlouhý sloupek. To znamená, do každého oka uháčkujeme 2 sloupky, 2 dlouhé sloupky. Tím, že jsme začali náhradou, tak budeme muset z druhé strany k té náhradě potom doplnit také dlouhý sloupek, a to proto, abychom v řadě měli dohromady 24 dlouhých sloupků. Takže zkuste, ono se to začne pomalinku, nebo bude se to postupně ještě takhle jakoby rozdělávat, všechno se pak postahuje a zasukuje, takže se nemusíte bát, že by tady bylo takhle velikánské oko s dírou, takže všechno bude OK. Takže zkuste a my se potkáme na konci řady, protože háčkujeme vždycky 2 dlouhé sloupky do jednoho očka a my si ukážeme, jak tu řadu ukončit a jak vlastně to dodělat. Jakmile dojedeme na konec řady, měli bychom mít 2 náhrada plus 22 dlouhých sloupků, to znamená, že my potřebujeme ten poslední dlouhý sloupek uháčkovat jakoby z druhé strany té náhrady. To je tam to místo, kde jsme si ho utáhli. Takže tam vedu háček a dodělám poslední dlouhý sloupek, abych v řadě měla 24 dlouhých sloupků. A řada bude končit
pevným okem do druhého očka náhrady. My si to tady stáhneme, ať nám to přeskočí. A končíme pevným okem. Tady si to zase postavujeme, ať to máme hezké. Jedna, druhá a ještě i tu žlutou krátkou. Tak, aby jsme to měli pěkné. A přízi ukončíme a uháčkujeme úplně stejné očičko. Takže uděláte stejné očko, jako máme teďka. Akorát nebudeme potom na konci řady šmikat tu žlutou, tu už pak budeme pokračovat v háčkování dál. Takže zkuste to stejné, to znamená do magického kroužku 12 krátkých sloupků černou, 24 sloupků žlutou, dlouhých sloupků a tam se potkáme, hlavně tu přízi na tom druhém očku nestříhejte, protože budeme spojovat ty dvě kolečka dohromady. Jakmile máme hotovo, i druhé kolečko budeme končit pevným okem, znamená ukončíme celý ten tvar té hlavy. Vezmu si druhé kolečko, já jsem si ho zatím klasicky zasekovala, protože to pak nebude vidět, takže si je přiložím na sebe. Ideálně v tom místě, kde jsem končila, abych měla obě dvě ty pevná oka víceméně jakoby na sobě. To znamená, že já vezmu i tu druhou stranu, protáhnu a spojím se vlastně v rámci té hlavičky. Opravdu je potřeba jenom, abyste měli obě dvě ty strany k sobě stejně, abyste neměli třeba líc a rub. A my v téhle části budeme zháčkovávat pomocí krátkých sloupků přes obě dvě ty kolečka. To znamená, že já vedu háček vlastně přes první kolečko, přes dvě nitky a i přes to druhé. Protáhnu přízi na háček a uháčkuju krátký sloupek. To znamená jeden a zase do dalšího očka, do dalšího očka, jenom si to musíte hlídat, abyste třeba nějaké nevynechali a uháčkuju krátký sloupek. Tímhle způsobem postupujeme na 16 očkách. To znamená, háčkujeme 16 krátkých sloupků tady v tomhletom duchu a jakmile budeme mít 16 krátkých sloupků, tak budeme háčkovat první řadu vlastně toho těla té slepičky. Takže zkuste 16 tímhle způsobem. Jakmile máme uháčkovaných 16 krátkých sloupků, vlastně zháčkováno z jedné druhé strany, zbyde nám vlastně vznikne něco takového jako kapsa, kterou si rozpůlíme a teď už budeme háčkovat zvlášť předek a zvlášť jakoby tu druhou část té hlavy. Pro začátek začínáme jednořetízkové oko, první očko přeskočím a háčkuju až od následujícího oka, kam vedu háček a uháčkuju krátký sloupek. Do stejného místa nahodím, háček vedu do stejného oka, vytáhnu přízi, uháčkuju polodlouhý sloupek a do stejného místa dlouhý. Takže vytáhnu přízi a rozháčkuju první dvě nitky, druhé dvě nitky. Očko přeskočím a do následujícího vedu háček a zopakuju krátký sloupek, polodlouhý do stejného místa a dlouhý do stejného místa. A opět očko přeskočím a do následujícího krátký sloupek, polodlouhý sloupek a dlouhý sloupek. A přejdeme na druhou stranu té hlavy, znamená, že to takhle jakoby rozdělám, ty volné nitky do toho klidně můžete vmáčknout, tak tady budeme ale háčkovat, musíte si najít jakoby to první místo, kde to jde. A od tohohle sloupku budeme opět háčkovat to stejné. To znamená, že já opět tam vedu háček, protáhnu přízi a uháčkuju krátký, polodlouhý a dlouhý do stejného místa. A zase očko vynechám a háčkuju krátký, polodlouhý a dlouhý. Opět očko vynechám a zase krátký, polodlouhý a dlouhý. To měl asi dlouhý, takže ještě jednou. Krátký, polodlouhý, dlouhý. Dlouhý.
A dostávám se vlastně na konec řady, což je tady, to bylo to řetízkové očko, do kterého jsme vlastně my háčkovali, tak do toho my se musíme připojit, jedno očko přeskočíme a připojíme se do toho oka nebo pod to řetízkové oko, přeskočíme a uděláme si pevné očko. Takže vlastně vznikne něco takového, když se podíváte, tak vlastně máme takovou jakoby napůl zháčkovanou hlavu s takovým tím základem těch sloupců a my v podstatě vlastně jsme dali základ tomu tělíčku, které teď budeme postupně rozšiřovat. Ten šéf pojede tady na zádech, tohle je zádová část, tohle je přední část a my budeme háčkovat vždycky do mezery vlastně mezi tady ty jednotlivé sloupce, budeme háčkovat stejný vzor. Začátek řady bude tentokrát ale 2 řetízková očka jako dlouhý sloupek a hnedka od té první mezírky, kterou tady mám, tak pojedeme ten náš vzor. To znamená háček vedem. Mezi ten sloupec uháčkujeme krátký sloupek, polodlouhý sloupek. Pozor, budou 2 dlouhé sloupky, aby jsme postupně jakoby rozšířili. Takže jeden a druhý. Přejdeme do té další mezírky, to je tady tahle tam pidí část mezi ty sloupce a tam háčkujeme opět krátký sloupek, polodlouhý sloupek a 2 dlouhé sloupky. To znamená jeden a druhý. A opět přejdeme k dalšímu, jakoby k té mezeře mezi těmi sloupci. To znamená krátký sloupek, polodlouhý sloupek a 2 dlouhé. A zase se posunujeme dál, to znamená opět krátký, polodlouhý a 2 dlouhé. A zase jdeme mezi sloupce. Jeden, polodlouhý, 2 dlouhé. No a blížíme se ke konci řady. Mám jeden, druhý a 2 dlouhé. Jeden a druhý. Spočítáme si, mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 a my potřebujeme 7 sloupců, to znamená před tu náhradu do tohohle prostoru uháčkujeme ještě poslední sloupec, aby jsme jich měli v řadě 7. Teď my potřebujeme v té zádové části jakoby rozšiřovat, aby se nám tam vešlo pěkně to vajíčko. A končíme pevným okem do očka náhrady, což by měla být tady tahle ta část. Jestli si pamatujete, tak tam byly 2 řetízková oka, tak do nich háčkujeme tady musím najít, tady to je, tak do nich háčkujeme pevné oko a máme vlastně ukončenou řadu, ve které je 7 sloupců vzoru. Další řada je úplně to stejné, to znamená 2 řetízková oka jako náhrada za dlouhý sloupek a opět začínáme hned od očka náhrady, to znamená hned do toho prvního místa a háčkujeme to stejné, to znamená krátký, polodlouhý a 2 dlouhé. A opět háčkujeme dokola mezi ty jednotlivé mezery. To znamená, tady je zrovna ta mezírka, tak tam beru háček a opět háčkuju krátký, polodlouhý a 2 dlouhé. A tímhle způsobem vlastně háčkujeme dokola kolem a v téhle řadě opět před náhradu háčkujeme stejný sloupec, abychom mohli provést rozšíření na 8 sloupců. Jakmile máme 8 sloupců, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sloupců, budeme háčkovat několik řad, pořád stále jenom těch 8 sloupců. Je potřeba zase řadu ukončit pevným okem a řada bude vždycky tentokrát začínat na 2 řetízková očka
a jedno očko do vzoru, právě proto, že budeme to očko využívat proto, aby se nám tam pohodlně háčkoval ten vzorek. Budeme začínat jednou háčkovat vzorek od náhrady, to znamená jakoby od té mezery, kam háčkujeme krátký sloupek, polodlouhý sloupek a 2 dlouhé. Budeme počítat počet sloupců v řadě tak, abychom měli stále těch 8. To znamená, pokud budete počítat, tak vás to právě krásně navede k tomu, že budete řadu končit vlastně jednou k náhradě a jednou jakoby do toho sloupce před náhradou, dle toho, kde budete začínat. Proč se střídají sloupce? Je to z toho důvodu, aby nám ten šéf vedl na středu zad té slepičky. Protože pokud byste pořád začínali stejně, tak se vám začne ten šéf tímhle způsobem stáčet. Takže my jsme teďka začali sloupec k náhradě a budeme končit v téhle části. A ten další, nebo tu další řadu budeme začínat až vlastně do téhleté části a budeme končit z druhé strany náhrady. Tím pádem budeme mít 8 sloupců, ale ten šéf bude cikcak, takže nebude se stáčet vlastně jakoby jedním směrem. Pokud byste si s tím neviděli rady, tak začínejte pořád stejně, jako jsme si ukázali teď, to znamená 2 řetízková náhrada, 1 řetízkové do vzoru a hned od té náhrady háčkujte pořád stejně, tím pádem na těch, pár řadách se ten šéf relativně ztratí, ale říkám, je to ta horší varianta, když nechcete mít rovný šéf a nechcete se s tím trápit. Že ti, co háčkují rovný střed, tak to musí střídat stejně, jako když háčkujete šéf na čepici, aby vám vlastně neletěl, tak musíte háčkovat jednou k náhradě a potom vlastně jednou jakoby jedno očko od té náhrady. Jakmile dojedeme na konec řady, já mám teďka 7 sloupců, tady tohle to bylo řetízkové oko, které jsme háčkovali předtím na konci, takže tam až vedu háček, uháčkuju krátký sloupek, polodlouhý a 2 dlouhé. Tohle je vlastně můj poslední 8. sloupec, který teďka háčkuju z druhé strany náhrady. Opět si tam nachystám řetízkové oko, kdyby náhodou. Do druhého očka náhrady vedu háček a končím řadu pevným okem. A tím, že jsem tady háčkovala z druhé strany náhrady, tak v téhle řadě budu začínat zase jakoby do téhle největší mezery, to znamená hnedka k náhradě. 2 řetízkové do vzoru a hned do té největší mezery opět háčkujeme to, co máme, to znamená krátký, polodlouhý, 2 dlouhé a tím pádem končíme zase ob mezeru od konce, tím pádem vlastně zase se to bude dělat jakoby cikcak. My budeme háčkovat celkem 8 řad a my se potkáme tedy v té 9. řadě, až se budou háčkovat krátké sloupky, právě proto, abychom vlastně jakoby zakončili tady ten spodní díl nebo spodní část naší slepičky. Takže zkuste, teď už víte, jak na rovný šéf a potkáme se na konci v poslední řadě. Jakmile máme 8 řad vzoru, budeme háčkovat poslední řadu, což znamená řetízkové oko jako náhrada. Háček vedeme kolem očka nebo kolem sloupku podle toho, jak se vám to povede. A uháčkujeme zadní reliéfní krátký sloupek. To znamená, háček vedu ze zadu dopředu, ze předu dozadu, háček nebo z přízy vytáhneme do zadní části a uháčkujeme krátký sloupek. Takže ze zadu dopředu, ze předu dozadu, takhle to vypadá. Protáhneme přízy na háček dozadu a doháčkujeme krátký sloupek. A tímhle způsobem obháčkujeme celou spodní část slepičky. A můžeme se potkat u háčkování potom vlastně té červené části, to znamená hřebínek a zobáček. Takže zkuste zadní reliéfní krátký sloupek v poslední řadě slepičky. No i vytvoří takovou jakoby stabilitu kolem toho vajíčka. No a už nás čekají jenom dodělávky a už to téměř máme. Pro hřebínek si beru červenou přízi, beru si 3 háček a vezmu si slepičku a vlastně navážu si ne v tomhle očku, ale jakoby v tomhletom očku, nevím, jestli to je první, možná takové to první nepovedené, druhé celé, tak jakoby objedno, navážu si přízi a uháčkuju si řetízkové očko místo prvního krátkého sloupku a dále 1, 2, 3 řetízková a do dalšího očka uháčkuju krátký sloupek. A zase 3 řetízková
a do dalšího sloupku krátký sloupek, nebo do každého očka. To znamená, že já 1, 2, 3 a do následujícího krátký sloupek. To znamená, že dělám takové jakoby obloučky z řetízkových oček, a které ukončím vždycky krátkým sloupkem do té hlavičky a tím pádem vzniká takový jakoby hřebínek. Děláme cca 8, možná 9 obloučků podle toho, kde jste začali, aby vám to vyšlo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Spočítám, kolik toho máme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No, možná ještě, to už možná bude i stačit. Kdo by chtěl, tak ještě může udělat jeden. To znamená, že my uděláme do následujícího očka pouze pevné oko, čímž jakoby ten hřebínek ukončíme a ukončíme si přízy, to znamená vytáhneme a půjdeme na zobáček. Ten zobáček je potřeba dělat jakoby ob to jedno oko, kde jsme skončili. Takže tady máme pevné, tohle vynecháme, takže do následujícího očka vedu háček, natáhnu si tam přízy a u háčku si řetízkové oko a do stejného místa polodlouhý sloupek, ještě jeden polodlouhý sloupek, do následujícího očka polodlouhý sloupek a krátký sloupek a do toho pod tím pevné oko. Zase vytáhneme a máme vlastně hotovo. Hřebínek si pěkně vytvarujeme prstíky a ty volné nitky, které tady všechny máme, tak ty vlastně protáhneme do vnitřní části té naší slepičky. Kdo si vlastně zasukoval vnitřek, tak už má zasukováno, volný konec zapošijem, volné konce zapošijem a já tady mám domácí vejce velikosti L, na které nasadím tady tuhletu slepičku a vlastně celý výrobek vypadá tady v tomhletom duchu. To znamená, takhle vypadá naše retroslepička. Dám i blíž, takhle vám to ukážu z jedné strany, z druhé strany. Rovný šéf, který je vlastně jakoby svým způsobem cikcak, takže to nikam neubíhá, to vypadá taky fajn. A co se týče takových jakoby rozměrů, ty jsme si minule nezměřili, tak slepička má na šířku cca možná 7,5 cm a na výšku, včetně hřebínku, má nějakých 9 cm. Celý psaný návod na www.krampolinka.cz nebo stačí rozkliknout toto video a tam najdete všechny důležité odkazy, včetně odkazy na návod. Já vám moc krát děkuji za pozornost, já vám přeji šťastné a veselé Velikonoce, hodně štěstí, hodně zdraví, ať se vám daří, ať jste všichni zdraví, no a u nějakého dalšího velikonočního návodu se s vámi ráda potkám. Mějte se a pa.